Obsahuje lidský genom geny pocházející z bakterií? Co je to horizontální genový přenos? Na tyto a podobné otázky se pokusíme odpovědět v dnešním dílu seriálu Tajemství genů, ve kterém vás vítám. Já se jmenuji Eduard Kejnovský a pracuji jako genetik v Biofyzikálním ústavu Akademie věd České republiky. Nejsme úplně čistí lidé, alespoň pokud jde o genetický materiál uvnitř našich buněk. My všichni v sobě můžeme mít až 145 genů, které se do lidského genomu dostaly z bakterií, jiných jednobuněčných organismů anebo z virů. Takový je závěr jedné studie, která přináší zatím nejrozsáhlejší důkaz, že v průběhu evoluční historie se geny z jiných větví stromu života staly součástí živočišných buněk. To znamená, že strom života není stereotypní strom s dokonale rozvětvenými liniemi, říká biolog profesor Crisp z Univerzity v Cambridge ve Velké Británii, autor nové práce. Jedná se spíš o hustý propletenec větví. Vědci věděli, že horizontální přenos genů, tedy pohyb genetické informace mezi různými biologickými druhy, jiný než dědičnost z rodiče na potomka, je běžný u bakterií a jednoduchých eukaryot. Tento proces umožňuje organismům rychle sdílet například sadu genů pro odolnost vůči třeba antibiotiku. Zda se geny horizontálně přenášejí i do vyšších organismů, například primátů, bylo však dlouho sporné. Stejně jako u bakterií se předpokládá, že živočišné buňky mohou integrovat cizí genetický materiál, který je do nich vnesen v podobě malých fragmentů DNA, nebo je do buněk zanesen viry. Prokázat, že kousek DNA v lidském genomu původně pochází z jiného organismu, je však docela složité. Profesor Crisp z Cambridgeské univerzity a jeho kolegové analyzovali sekvence genomu 40 různých živočišných druhů, od banánových mušek a hlístic až po zebřičky, gorily a člověka. Pro každý gen v genomech vědci prohledali existující databáze, aby našli blízké shody, jak mezi jinými živočichy, tak mezi neživočichy, včetně rostlin, hub, bakterií a dokonce virů. Pokud se gen například bakterie shodoval s genem nějakého živočicha více, než by odpovídalo jejich vzdálenosti na filogenetickém stromu života, vědci se na něj podívali podrobněji a pomocí výpočetních metod zjistili, zda se nejedná o případ horizontálního genového přenosu. Celkem vědci zjistili stovky genů, které byly zřejmě přeneseny z bakterií, archeí, hub, jiných mikroorganismů a rostlin na zvířata. V případě člověka našli právě těch 145 genů, které zřejmě přeskočily z jednodušších organismů. Myslím, že to ukazuje, že horizontální přenos genů se neomezuje pouze na mikroorganismy, ale hraje roli v evoluci mnoha živočichů, říká profesor Crisp. Možná dokonce všech živočichů. Článek neposkytuje žádné náznaky, jak mohly být geny, které nyní hrají roli v metabolismu, imunitních reakcích a základní biochemii, přeneseny, ani přesný časový průběh skoků. To si ještě vyžádá další práci. Podle Hanka Seiferta, molekulárního biologa z Chicaga ve státě Illinois, jsou tato zjištění zásadní pro pochopení evoluce. Seifert říká, je to velmi dobře zpracovaná práce. Použili všechna nejnovější data, která mohli najít.
všechny genomy v databázích. Je z ní víc než jasné, že v průběhu evoluce docházelo k přenosu genů mezi často i evolučně velmi vzdálenými organismy, dodává Seifert. Ne všichni však souhlasí s tím, že nové důkazy jsou nespochybnitelné. Mikrobiolog Jonathan Eisen z Kalifornské univerzity v Davisu nevylučuje, že horizontální přenos genů mezi bakteriemi a živočichy je možný, ale říká, že existují i jiná vysvětlení, proč jsou identifikované geny přítomny jen v některých větvích evolučního stromu. Například gen, který existoval u vzdáleného předka, se mohl jednoduše ztratit u mnoha ostatních příbuzných druhů. Je na výzkumnicích, aby odhalili ty nejpravděpodobnější alternativy. Lidé mají asi více než stovku genů podobných genům bakterií, možná hlavně proto, že tyto geny jsou tak životně důležité, že jejich DNA zůstala po miliony let původu od společného předka téměř stejná. V poslední době se ale také, jak jsme viděli, ukazuje, že některé z těchto genů byly pravděpodobně získány právě jich zmíněným horizontálním genovým přenosem. To by bylo pro dnešek všechno. Řekli jsme si pár zajímavostí z oblasti genetiky člověka, konkrétně o přenosu bakteriálních genů do genomu člověka. V příštím dílu budeme pokračovat v dalších zajímavostech z genetiky a evoluce. Budu se na vás těšit. Pokud se vám moje vyprávění líbí, budu vděčný za like i za odběr mého kanálu. Velice si vaši přízně vážím, děkuji a bye bye.